Ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude takový další netradiční video a jsem tady s kamarádem. Pozdrav. Ahoj. A tentokrát to podle názvu jste mohli poznat, že to bude Tank Online. A právě jsem tě zabil. Já vím. Já tady killuju. Sakra, tak už nešluju. Podívej se prosím tě do chatu. No jako, nic tam ne... Jo. Koukám, no. Ne, nic, počkej. Wow. Oh shit. Zatím nad váma vyhrávám. Že to je na killy. Já Máš začal... další level? Ty už máš teprve ten první? Jo. Já už dávno mám ten první. Stačí jeden kill a mám další level. Pak ještě jeden. Jo, tady to killuju. A nikdy oni killujou i mě. Tady dověl úplně do cesty, kde na mě stříleli. Jo, zabil jsem tě. No, máš další level. No, ale já už mám 154 z 500. Ježiši, tady se killuje všichni s těma plamenometama. Já to vidím. Pak se tady killuje. Aha, heheč. Já to říkal. Jo, další mapa. Tak já udělám střih. Já udělám střih, až tam budem, tak se vám ozvu. Tak, už jsme tady. Když jsem si myslel, že se připojíme na jinou mapu, a to je jedno. A abyste nemuseli čekat, tak už jdem. Teďka jsme modrý proti červeným. Ongo! Zhebni. Jich tam prostě jako kamikaze. Prostě kamikaze útočí. Ne, já budu dělat kamikaze. A já kamikaze na tebe. Ne, já jsem snažil, ale moje kamikaze, to se ti bude líbit. Ježiši. Jo, tady ty voho. Jo, už mám 234 z 500. Mám na sobě bombu, za 9 vteřin vybouchne. Já ti ukážu ty tvoje kamikaze. Jdeme. Pojď, bouchni. To bylo prostě kamikaze, ne? Taky. No, to bylo delítko, že jo? Jak dělat kamikaze? Prostě to je prdel. Nedáme jinou? Ne. Omluvte, já teď to střihnu. Tak jsem tady, ale už kámoš odešel. No tak jsem tu tady sám teďka.
Jo, dobře jsem mu tam schodil. Wow, to byl dobrý ultra killy. Já teď jsem killer. Ty boho. Nejhorší je, když na vás zajedu to zezadu. Určitě dneska ještě vyjde ten pokračování Broforce. Pak bych asi něco natočil se Sidurou ještě dneska. Třeba... Ne, mě něco napadlo. Dnešní díl z Broforce bude speciální. Možná už víte proč. A to je jedno. A jinak dejte pak like, jestli chcete to. Další díly samozřejmě. Jak za mě na stříl začal, ne? Wow. Pořád táčel, ne? Já tam moc expert nejsem v tankách online. Vůbec teda, žádný expert. Já spíš nepoužívám takhle to, ale někdy to použiju. Někdy to použiju. No sakra. Aspoň dosáhneme dalšího levelu. A pak bychom to mohli ukončit. Nebo se radši kouknu ještě. Jak dlouhý dneska je ten díl. Nebo kdybyste se divili, proč tam je čas, tak to je jedno. Jsem tam prostě dal čas a ne díl. Jo, mám další. Mám další. Super, kouknu se, jak dlouho už natáčíme. 9 minut. To je málo ještě. Jak jsem tady to prostě za sebou.
Tak to je jedno. Tak, doufám, že se vám video líbilo. No, to je malý krátký video a omlouvám se, ale doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, dejte like, klidně i odběr a dneska bude říct speciální video z Broforce. Tak, budu se na to těšit a zatím čau.